Takže ahoj lidi, dneska budeme hrát Brawl Stars. Nejsem začátečník, jenom jsem začátečník, že dělám videa, to mi poradil můj kamarád. A dneska budeme hrát duely, takže uvidíme, jestli vyhrajeme nebo ne. Brock, Edgar, Ems. To nevím, ale Emza je docela dobrá. Brock jde do mě. Teď má Edgara. A to teď nevím. Stejného jak já. Ale nemá hypu. A já jo, ale. Máš týteček, to není. Ale vyhrál jsem to, dobrý. Nevím ani jak, ale je to divný, nevím jak. Ale. Výhra. Hypa za chvíli. Na Ems. To má. Co dáme ještě? Yes, je to tam lidi. Takže výhra je naše. A ani se nepoužil jiného brawlera než Edgara. Takže zatím lidi čus. Auto.